Dnes se u nás ve škole odehrává Den otevřených dveří. Díky velké pomoci našeho zřizovatele městské části Brno-Líšeň došlo během letošních velkých hlavních prázdnin k rekonstrukci školní kuchyně, školní jídelny, spojovací chodby, obou dvou tělocvičen, k výstavbě výtahu a nafukovací haly. Naše základní škola je jednou z největších základních škol v městě Brně. Máme 810 žáků. Drtivá většina z nich navštěvuje tady školní stravování v naší školní jídelně. Mají možnost výběru 3 jídel. Velice jim tady chutná, o čemž taky svědčí, že jídelna provozuje doplňkovou činnost, takže se tady stravují i pracovníci z úřadu městské části a z různých firem ze Staré i Nové Líšně. Městská část má dlouhodobý zájem o rozvoj sportování Brně Líšní a vlastně toto je podpora dvou z pilířů, které tady máme v oblasti sportování. První pilíř jsou základní školy a druhý pilíř jsou kluby, které působí v Líšní. Tady se nám podařilo jak školu podpořit výstavbou haly a rekonstrukci tělocvičny, tak vlastně klub SK Líšeň. Financování haly stálo téměř 6 milionů a podílel se na tom jak městská část, tak město Brno. Nafukovací hala je vlastně v provozu přes zimní období, což je od listopadu do konce března. Je vlastně využívána primárně v dopoledních hodinách vlastně žáky základní školy Novolišenská a potom v odpoledních a večerních hodinách a samozřejmě i o víkendech je využívána klubem SK Líšeň a širokou veřejností. Informace o provozu a pronájmu nafukovací haly jsou na webových stránkách SK Líšeň, kde v sekci pronájem hřišť je kalendář, kde jsou k dispozici volné termíny a kontakt na mou osobu a dá se domluvit na pronájem. Provoz haly hradí samozřejmě klub SK Líšeň a případně veřejnost, která si pronajímá volné termíny.